Česko by mohlo mít ministerstvo sportu. Sportovní funkcionáři po něm volají po neúspěchu na letních olympijských hrách. O jeho vzniku se mluví i mezi politiky. Cílem je zlepšit především financování českého sportu a výstavbu sportovišť. 5 medailí z olympiády v Paříži, zatím nejhorší výsledek v historii Česka. Sportovní funkcionáři mluví o neúspěchu a přičítají ho i tomu, že sport nemá v Česku svého politického šéfa. Ta státní politika v oblasti sportu chybí. Já jsem přesvědčený, že ministerstvo není všelék, ale to dobrý začátek toho, aby se něco hnulo. Ministerstvo sportu by mohlo vzniknout v rámci novely zákona o podpoře sportu, kterou připravili poslanci a chtějí ji projednat ještě během tohoto volebního období. Jednou z variant je, že by to mělo být ministerstvo bez portfeje, pokud to nebude mít pevného styčného důstojníka, který bude sedět ve vládě a bude za tu danou oblast bojovat. Takže ty peníze do sportu budou dlouhodobě až na okraji. Někteří politici otevřeně přiznávají, že je český sport podfinancovaný. Vznik rezortu přímo pro sport by to prý mohl napravit. Nevíme, kolik peněz do toho sportu jde, nevíme, kolik do toho dávají obce, kraje a další takové věci. Podle hnutí ANO sport podceňuje současná vláda. Principiálně proti vzniku nového rezortu ministerstva sportu nic nemám, ale v kontextu, tak, jak to navrhuje ta vláda, nebo tak, jak se o tom uvažuje, tak si myslím, že nenahradí to, že tato vláda prostě investice do sportu podceňuje. S tím ale nesouhlasí premiér, ani se vznikem dalšího ministerstva. Představa, že více medailí zajistí jeden ministr navíc, mi přijde absurdní. Od roku 2019 má sport na starosti Národní sportovní agentura. Ta ročně mezi svazy a kluby rozdělí 7 miliard. Pokud by to ministerstvo vznikalo, tak určitě se nejedná o vznik nějakého nového úřadu. Bylo by to transformace agentury v ministerstvo, řekněme. Ministerstvo by mohlo nějakým způsobem přispět k rozvoji sportu. Máme málo ministerstev, zbytečně drahých. Určitě by měla mít. Co by mělo řídit, když je sport v takovém stavu, jak je? Ministra pro sport mají například v Polsku, Francii nebo Maďarsku. Jan Sucha, CNN Prima News.